no. Kolečka, kolečka. Ty vole. Kolečka to. Když máš mu ten odhození křídel. A je to aspoň, to si nemáte na ten. Ne, dobrý, nedostalo to kolmo. Jo. To by moc rychlý. Rychlý ne, ale je to taky 50 na 50. Jak jsem se do něj mohl trénit. Je tak daleko. No pak je to si dobrý. No za tři. To bylo jenom za přistání. Víš? Je to
stanice. Nafta, nafta. Hele, teď jde 300, já překontroluji, jestli si nemáš něco povoleného. No to, no. Tak se nelekni. Stěry nebo něco, když jsi se nemohl nepovolil. Ale přistaň, teď to řekne. No. Já už přistávám. To je efektní, že přijde. No jo, tak... Lež? Za níma, ty. Jo, za níma. No to jo, ale to už zase nemusí obvědět. Ale určitě obvědět. Tak musíš pak ořát, když ho chceš očroubovat. Já už si zvykám, je to dobrý. Už to je nějaký svat. Thank you.